Ahoj, jsem Peggy. Jak všichni víte podle mých názvů celého YouTube. Dřív jsem se jmenoval třeba mým reálným jménem Dominik Filek. Dominik Filek je moje reálné jméno, ale taková věc. Dřív jsem se ještě jmenoval třeba Dominik YouTuber, Dominik Koulov a zakončilo to Peggytem. Teďka vám chci říct něco vážně důležitého. Možná se už neuvidíme rok, 2 roky, klidně. Ale já taková věc musím si dát vážně pauzu. Nemůžu utrpět toto. Všechno, co se mi děje v životu. Třeba škola, jo. Začím třeba videa, nějaký debilní videa. Ale na toho ještě jsem moc malej. Nemůžu natáčet takhle videa, když jako jsem jenom, podle hejtrů jsem jenom kid, který by měl držet hubu a toto. Já nevím, ale prostě chci umít pauzu. Ten den dokončí toto všechno. Nikdo neudělal nic kvůli tomu, abych jako skončil, jo? Ale já musím si dát pauzu. Nevím, ale vážně musím. Možná uvidíte třeba na mý profilovce, že mám pauzu tam napsanou. Jestli budete chtít, tak vám tady ještě asi tak nějak nahoru vám tady budete mít můj kanál na TikToku a až bude, jestli chcete vidět moje videa, třeba mě vidět někdy, jestli jsem aktivní, tak můžete jenom mě vidět na TikToku a třeba ještě na tom Instagramu, tady ho máte a tak. Nebo se třeba objevuju na Discordu, ale ten vám asi pošlu do popisku o žádost a takhle. Na Robloxu moje hlavní hra, kterou tady jsem měla natáčet, ale natáčím video. Toto se změní. Budu natáčet video. Třeba s Oliverem, třeba s Emmetem, tak budu s nima natáčet. Nikdy. Něco. Teďka docela hraju Murder Mystery a syká se mi to, protože hraju na telefonu. Nemám počítač, ale budu ho mít. Ale prostě pauza. Nebudeme řešit takovýhle kraviny. Pauza bude prostě pauza. A jestli chcete, tak se můžete napojit do mý grupky. Tady ji máte zase označenou na tom a můžete si vyhledat na Robloxu. Nebo můžete vám tady ukážu můj profil, tady ho máte a tam ho najdete. Já vážně nevím, ale je to tak. Pauza na 1 rok. Budu chvilku asi už neodpovídat na nic. Neuvidíte mě ani na jednom komentáři. I končím s mým druhým kanálem a nekončím, ježiši. Pauza na mém druhém kanále, na kterém ještě vážně nic nemám. Ale předvážně jsem tam chtěla dabovat Husband Hotel. Ale nevydařilo se to. Takže musím říct pauza. Tímhle s tím ukončuju celý tohle video. Pauza je pauza. Musíme, já to tady pořád opakuju. Ale každý může dělat pauzu, kdy chce. Třeba teďka se vrátil Tomáš Krch. Ten se vrátil asi skoro už po 5 letech. No, a ten takhle. Prostě pauza a taková věc. Jak bych to řekl? Budu se rozjíždět novou takovou malinkou firmičku na kelímky.
ale to vám nemůžu říct. To je timing po všech asi letech, co nebudu aktivní. Takže asi bye. Tohle video končím teďka a bude prostě pauza. Bye a mějte se hezky a doufám, že mě nebudete hejtit. Prostě ahoj a uvidíme se docela za dlouho. No tak čau. Mňau. Čauky mňauky. Bye.